Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a v tomhle videu vám ukážu 5 outfitů, který si můžete vzít na rande. Tohle video jsem se rozhodla natočit, protože už tady strašně dlouho nebylo žádný fashion video, to za prvý. Za druhý se blíží Valentín, že jo, a já ho teda slavím, nevím jak vy. Ale myslím si, že tady v České republice se slaví čím dál tím víc. Můžete to vlastně brát i jako outfity pro různé příležitosti. Každý ten outfit jsem nějak nazvala. Určitě všichni znáte pojem Netflix and chill. A pro ty, kdo to nezná, je to vlastně, že koukáte doma na Netflix a nevím, uděláte si k tomu nějaký dobroty, nějaký popcorn a prostě odpočíváte. Další outfit, který mám vlastně teď na sobě a bude na nějakou luxusnější příležitost, když půjdete třeba do nějaký lepší restaurace nebo se prostě budete chtít jenom hezky oblíct nebo pojete i na ples třeba. Třetí outfit jsem připravila pro ty, co jsou single, aby se jim z tohohle videa neudělalo extra špatně. Tohle outfit jsem nazvala Single Club Hoe. A je to pro ty, co jdou třeba na Valentína na nějakou party do klubu tancovat, tak tenhle outfit je něco pro ně. Předposlední outfit jsem nazvala Coffee Date a je to takový outfit, když jdete na brunch, na kafe, prostě do kavárny. Takový ležernější, ale na druhou stranu je elegantní outfit. A úplně poslední byl inspirovaný tím, co jdeme my dělat na Valentína. My jdeme na valentýnský bruslení. Takže poslední outfit jsem nazvala Ice Skating Queen. Ale můžete s tím jít třeba i se psem na procházku. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown, before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too, friends are nearby, don't need another view, time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass, but I'm not gonna wake up, I'm not ready, let me have another day, don't wake up, keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake up, no, no, not yet, whoa, no, not yet, whoa, no, no, not yet, whoa, I'm afraid I'll end up nowhere, they keep saying it feels like I'm lying every time someone asks how it goes, and I save the details that actually mean something. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass, but I'm not gonna wake up, I'm not ready, let me have another day, don't wake up, keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake. Tak jo, to už by bylo všechno z dnešního videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě mi dejte vědět dolů do komentářů, jestli chcete vidět víc fashion videa nebo víc beauty videa, ty tady teď byly pořád a já mě už uchybilo nějaký dobrý fashion video, takže se budu snažit to trošku vyvážit a pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mi dát palec nahoru, budu taky moc ráda, když kliknete dolů na tlačítko odebírat a uvidíme se u dalšího videa.